Dámy a pánové, jsem rád, že vás tady mohu oslovit teďka ve své funkci předsedy Evropského strategického fóra pro výzkumné infrastruktury a ukázat, že úvahy, které na evropské úrovni vedeme, jsou vysoce relevantní i pro situaci v České republice. Já jsem také velice šťastný, že jsem si připravil prezentaci předem, protože kdybych to nebyl udělal, tak by to vypadalo, že papouškuji to, co řekli mí předřečníci. A je to z jistého pohledu i velice dobrou indikací, že česká vědecká komunita, organizace českých výzkumných infrastruktur je plně v souladu a na výši doby evropských politik v této oblasti. Já bych dokonce se odvážil tvrdit, že v oblasti výzkumných infrastruktur patří Česká republika k příkladům dobré praxe a významně se spolupodílí na definici evropské agendy v oblasti výzkumných infrastruktur. Máme průkopnickou pozici v užití strukturálních fondů pro financování výzkumných infrastruktur, pro investice do jejich výstavby, ale i do jejich obnovy udržitelnosti. Naše strategické plánování v oblasti velkých výzkumných infrastruktur a napojení na další sektorální politiky, stejně jako jejich hodnocení a financování, je vzhledem k průměru Evropy velice progresivní. Slyšeli jsme, že české infrastruktury také jako součást evropských infrastruktur se velice intenzivně zapojily do boje s COVID pandemií a nejen na národní, ale i na evropské úrovni jako součást panevropských infrastruktur. A já bych ve svém krátkém expoze a budu ho po vystoupení kolegy Hajducha ještě moci trochu zkrátit, jako jenom předestřel pohled z té evropské perspektivy. Možná trochu na úvod. Jinak já jsem si vypůjčil jako název své přednášky motto dnešní konference, protože mým bytostným přesvědčením je, že výzkumné infrastruktury jsou ve svém souhrnu součástí kritické infrastruktury státu a myslím si, že můžu plně souznít ze závěry kolegy Hajducha, jak byly prezentovány. Kdybych věděl, jak tohle funguje. Aha. Tak. Jenom krátké připomenutí, co je ESFRI. ESFRI je Evropské strategické fórum. ESFRI není součást Evropské komise, ESFRI není programový výbor Horizonu nebo jiných evropských programů. ESFRI je platforma, kde si delegáti pocházející z jednotlivých členských států Evropské unie, z asociovaných zemí a komise vyměňují názory, vedou strategické diskuze a debaty, vypracovávají stanoviska ke klíčovým otázkám evropského významu v oblasti výzkumných infrastruktur a také se jistým způsobem podílejí na tvorbě národních politik. ESFRI je velice jedinečné shromáždění, protože kombinuje to, tak říkajíc, administrativní pojetí vědní politiky, to, co se anglicky nazývá policy making, s vědní expertízou a my máme jako podpůrný aparát ESFRI strategické pracovní skupiny. Mnozí z vás se na jejich činnosti podílíte, které jako zajišťují, že ty politické nebo policy diskuze, které na platformě ESFRI vedeme, mají reálné vědecké pozadí. Na práci ESFRI jako takového se podílí víc jak 300 expertů
A rady, které poskytujeme, jak doufám, mají svoji vysokou relevanci. Od roku 2006 produkuje ESFRI jako jeden z viditelných výstupů cestovní mapy evropských výzkumných infrastruktur a tento dokument je referenčním dokumentem pro mnoho i národních politik, včetně politiky strukturálních fondů a tuto roli se snažíme propagovat a držet velice vysoko. ESFRI, i když nemá vlastní budget, dokázalo mobilizovat víc jak 20 miliard euro z národních zdrojů pro výstavbu, podporu výzkumných infrastruktur v Evropě a jakýmsi způsobem také ovlivňujeme provozní náklady výzkumných infrastruktur ve výši 1,5 až 2 miliard euro ročně, včetně peněz, které přicházejí ze strukturálních fondů. ESFRI pracuje na naplnění své vize vytvořit, podpořit efektivně fungující, vzájemně propojený ekosystém výzkumných infrastruktur, schopný podpořit hledání vědecky podložených řešení všech možných společenských výzev. A současná covidová pandemie je jasným dokladem toho, že tento přístup, a slyšeli jsme mnoho příspěvků, má svoji relevanci a měli bychom v něm pokračovat. ESFRI přitom používá své jedinečné konfigurace spojující, jak jsem řekl, vědeckou expertízu s tím administrativním zázemím a policy makingem. A naším společným cílem je poskytnout evropským vědcům co nejlepší podmínky, nejlepší prostředí, nejlepší zázemí pro špičkový výzkum, ať již základní nebo aplikovaný. Je jasné, a už jsem to zmiňoval, že jedním a nikoli však jediným výstupem činnosti ESFRI jsou cestovní mapy a na toto téma nebudu příliš rozvíjet diskuzi, ale je důležité podotknout, že ESFRI poskytuje svoji vědeckou expertízu, svoje policy making know-how ministrům, členským státům, komukoliv, kdo se zeptá, a to jak na vlastní popud, nebo na přímé úkolování ze strany ministrů. Vytvořili jsme několik publikací k závažným tématům týkajících se výzkumných infrastruktur, ať už jsou to inovační kapacity, inovační potenciál výzkumných infrastruktur, řešení a doporučení k zajištění dlouhodobé udržitelnosti výzkumných infrastruktur nebo několik našich reportů, zpráv k e-infrastrukturám a k dalším. V posledním roce jsme velice intenzivně pracovali na dokumentu, který můžete najít i v předsálí Making Science Happen, nová perspektiva pro výzkumné infrastruktury v Evropě, kde jistým způsobem shrnujeme jeden rok diskuzí k roli výzkumných infrastruktur nejenom pro obnovu evropského výzkumného prostoru, ale i v dimenzi národních politik a strategií, kdy jistým způsobem se snažíme argumentovat, že výzkumné infrastruktury mají významné přesahy do politik jiných než politika výzkumu. Zdá se, že tyto politiky, rezortní přesahy výzkumných infrastruktur jsou v České republice opět jako prvořadě uchopeny. Pochopili jsme to mnohem dříve než některé jiné státy v Evropě a i zde máme svůj příklad v takzvaných sektorálních platformách,
které pomáhají ministerstvu školství koncipovat politiku výzkumných infrastruktur v širším kontextu. Já jsem v tomto slajdu zhrnul a nevidíte tam nic příliš objevného, co by již nebylo řečeno. Některé podněty z diskuzí, které jsme na úrovni ESFRI vedli a pominuli ten evropský slovník a žargon, tak většina toho zde již byla zmíněna. Výzkumné infrastruktury jsou skutečně jedním ze základních pilířů evropského výzkumného prostoru a poskytují služby špičkové vědě výzkumu, a to nezávisle na tom, jestli je to výzkum základní nebo aplikovaný. Výzkumné infrastruktury jsou také mnohem více než investice do vědy. Jsou to strategické investice podporující konkurenceschopnost ekonomik, národních ekonomik, evropské ekonomiky. Evropské výzkumné infrastruktury, ale i národní infrastruktury velice silně profitují ze synergií těchto politik a skutečně mají obrovský význam pro zlepšení kvality života v mnoha oblastech a slyšeli jsme tady příklady. Je to nejenom kvalitnější zdravotní péče, ale jsou to velice obecné otázky, otázky klimatu, sucha, povodní, energetiky, bezpečnosti energetiky, dopravy, migrace, zdraví. Já tvrdím, a to je zpátky k názvu mé prezentace, že fungující propojený ekosystém výzkumných infrastruktur je nejlepší odpovědí na všechny potenciální krize, které můžeme v budoucnosti potkat, a současná COVID pandemie to jasně dokladovala. Prostředí, ve kterém výzkumné infrastruktury kooperují, je také prostředím, kde data získávají svůj význam. A kolega Hajduch nám jasně ukázal příklady, že i připravenost přenositelnosti dat, vytvoření dostatečně robustní datové infrastruktury, včetně toho technologického zázemí, je jasným předpokladem pro úspěšnou připravenost reagovat na jakékoliv další společenské výzvy. Toto je spíše politická zpráva a já to vemu velice krátce. Výzkumné infrastruktury mají obrovský ekonomický přínos. Mají obrovský socioekonomický přínos a mají obrovský přínos pro společnost. Bohužel v současné době není mnoho studií, které by dokladovaly multiplikační faktory socioekonomických dopadů výzkumných infrastruktur na obecné úrovni. Tyto studie jsou v současné době finalizované a výsledky budeme mít příští rok. Nicméně i ten velice zprofanovaný příklad CERNu jako typické výzkumné infrastruktury ukazuje, že dopady ryze ekonomické, přímé ekonomické dopady takovéto infrastruktury víceméně základního výzkumu jsou obrovské. Já bych chtěl teďka strávit několik málo slov na téma ESFRI v reakci na COVID. Já tento svůj příspěvek hodně zkrátím, protože kolega Hajduch udělal dobrou část práce za mě. My jsme samozřejmě byli jako ESFRI i jako ESFRI infrastruktury silně ovlivněny současnou COVID krizí. Některé infrastruktury musely omezit svůj provoz nebo změnit modality přístupu ke svým službám. ESFRI zrušilo své plenární zasedání a konferenci, na které jsme chtěli prezentovat náš strategický dokument v rámci
chorvatského předsednictví se uskutečnilo pouze ve virtuální podobě. Také termíny pro podávání návrhů nových projektů do ESFRI cestovní mapy bylo posunuto až na konec léta. Ale to jsou zcela marginální problémy. Čeho jsme byli svědky na evropské úrovni, stejně jako na úrovni národní, a slyšeli jsme to tady velice často, byla bezprostřední, okamžitá mobilizace kapacit výzkumných infrastruktur, které velice rychle předisponovaly své vědecké agendy a začaly nabízet služby k boji proti pandemii. Tato reakce byla poměrně rozsáhlá a v ESFRI jsme již začátkem března spustili informační kampaň, která informovala o tom, jak ESFRI výzkumné infrastruktury reagují na pandemii, jaké služby nabízejí, jak je možné se k těmto službám dostat. Protože tato služba se ukázala býti poměrně žádanou, tak jsme v polovině března spustili i dedikovaný web a během prvních několika dní jsme již pozbírali více jak 80 výzkumných infrastruktur, které nabízely své kapacity ve veřejně, v otevřeném módu. Já tento obrázek přeskočím, protože bylo již několikrát artikulováno, jak výzkumné infrastruktury velice rychle přispěly k jednotlivým COVID aktivitám, jak vytvořili specifické modely přístupu, jak vytvořili specifické anti-COVID programy a jak se podíleli i na diagnostických postupech. Tady v následujících třech slajdech, a skutečně jenom letem světem, protože kolega Hajduch to víceméně odprezentoval za mě, chci ukázat několik příkladů, včetně datumů. A to ukazuje rychlost reakce výzkumných infrastruktur, které jsem zcela náhodně, a omlouvám se všem, které zde nezmiňuji, vybral z webových stránek ESFRI. A chtěl bych jimi dokladovat aktivity, které výzkumné infrastruktury udělaly, a to napříč vědními oblastmi a nezávisle na tom, zda se jednalo o národní nebo evropské infrastruktury. Není překvapivé, že v oblasti zdraví a potravin reagovaly výzkumné infrastruktury. Nejrychleji již 20. března avizovali ESFRI infrastruktury EATRIS, ECRIN a BBMRI. Zkrátky jste slyšeli v přednášce kolegy Hajducha vytvoření Aliance medicínského výzkumu a umožnili volný přístup, otevřený přístup ke všem svým výzkumným zařízením, biobankám, technologiím, datovým souborům. Obdobně infrastruktura ERINA, která se zabývá vysoce nakažlivými nemoci, uvolnila své kapacity a své know-how, ať už diagnostické nebo z hlediska krizového managementu, a své protokoly pro preklinické testy vakcín široké veřejnosti a umožnila tak také efektivní boj s covidem. Na druhé straně spektra, a kolega Hajduch to také zmiňoval, jsou infrastruktury z oblasti humanitních sociálních věd, něco, co v ESFRI žargonu nazýváme kulturní a sociální inovace. Infrastruktury v této oblasti provedly mnoho dedikovaných studií dopadů covidu do společnosti, pokračují v těchto studiích a tvoří tak velice důležitou databázi
zdrojů, které nám lépe pomohou chápat společenské dopady krizí podobných jako COVID. Bylo již také zmíněno, že i další výzkumné infrastruktury poskytly své kapacity a zdroje přístup ke svým datům pro dedikované projekty v oblasti boje s pandemií COVID. Byly to výpočetní kapacity, datové soubory, biobanky, dokonce projekt DISCO, který sdružuje sbírky přírodovědeckých muzeí, nabídl přístup k 1 bilionu svých biologických vzorků a umožnil jejich zapojení a studium do rozsáhlé studie zoologického pochopení podstaty COVIDu. Co jsme se naučili? Zase nic objevného vám neřeknu a dokonce se skoro stydím tento slide přečíst. Nicméně jsem přesvědčen, že výzkumné infrastruktury jsou nejenom strategická investice, která přispívá k konkurenceschopnosti národních či evropských ekonomik. Ale je to i investice návratná, investice, která se vyplatí. A současná COVID krize ukázala, že integrovaný ekosystém výzkumných infrastruktur značně rozšiřuje možnosti, flexibilitu a dynamiku reakce na jakoukoliv krizi. A proto tady jsem si dovolil shrnout část doporučení, které vyplývají jak z diskuze uvnitř ESFRI fóra, tak z diskuzí, které jsme vedli s našimi stakeholdery na úrovni různých konferencí, workshopů, výměny písemných materiálů. Pro zvládnutí jakékoliv příští krize, která zcela jistě přijde, je naprosto nezbytné podpořit vědu, výzkum a výzkumné infrastruktury dostatečnými finančními zdroji. Je třeba zdůraznit, že je třeba vytvořit i platformu, která umožňuje multisektorální spolupráce, sdílení poznatků, sdílení dat, integraci celého systému. Je třeba prostě vytvořit funkční a propojený ekosystém, a to nejraději mezinárodně propojený ekosystém, a tím se významně zvedne připravenost rychle reagovat. Role dat tady byla již dostatečně zvýrazněna kolegou Hajduchem, vazby výzkumných infrastruktur na e-infrastruktury, na nově vznikající cloud pro otevřenou vědu jsou zřejmé. Je ale také jasné, že musíme zužitkovat možnosti, které nám poskytují i ostatní vědní disciplíny. Význam sociálních a humanitních věd při zvládání jakékoliv krize je nespochybnitelný. Je třeba vytvořit i dostatečnou platformu pro komunikaci se společností a jistým způsobem i předjímat její chování a zabránit šíření fake news například. A je také dobré vytvořit dlouhodobý a oboustranně prospěšný vztah s politikou, a to i nad úroveň toho již zmíněného policy making. Děkuji.